Nazdar lidi. Tak jsme tady. Čau lidi, nový video. A je to tady konečně. Dneska jedeme pro motorku. Už je to vlastně 14 dní, skoro 3 týdny, co jsem vlastně tady koukal po motorce. Všude jsem hledal, všechno zkoušel domlouvat po skupinách, po Facebooku. Čekal jsem, až se objeví ta pravá. Řešil jsem teďka jednu 6DVD vlastně z Oaklandu. Klučina mě posílala videa, bylo to 6DVD Enduro Airco 2010, asi 30 na heto. Ale posílal mě videa a ten zvuk motoru se mě úplně až tak jakoby nezdal. Ty ložiska na klice už tam asi byly trošku slyšet a popravdě se mě do toho moc nechtělo. Cena nebyla špatná, nicméně pak se mě povedlo něco, s čím jsem až tak moc nepočítal a dopadlo to. Takže motorku už jsem zaplatil a mám ji v Hamiltonu, což je na severu severního ostrova. A vzhledem k tomu, že jsem si v práci samozřejmě nemohl vzít volno, takže mám na to jenom víkend, abych tu motorku z Hamiltonu dostal na jižní ostrov do Christchurch. Takže dneska je pátek ráno, já teďka jedu do práce, hnedka po práci jedu na letiště, musím chytnout letadlo do Hamiltonu, večer tam přespím vlastně, v sobotu ráno vyzvednu motorku, pojedu celý den do Wellingtonu, ve Wellingtonu chytnu trajekt v neděli ráno a pojedu dolů do Christchurch. 1000 kilometrů za víkend na motorce, která není dělaná úplně na cestování. Tak jdem na to, užijte si video. Myslím si se na nějaký Uber tady. Good? You, mate? I'm good, sorry. Yeah.
byly teda narvanýma orama. To jsem nechápal. Ale mám na pokoji Němce, no, tak aspoň v pohodě. Úplně mě chybí tenhle ten backpacker's life, tyjo. Vymetat z hostelu na hostel. Iber stál $40, tyjo. Z letiště. Není málo, no. Ale tenka mě stála 230. Protože to zase napálili samozřejmě, že jak to nelítá. A na příští týden to mají zase otevřít. Takže to stejně napálili. Jsem sednul nějaký indický restaurace, tady naproti. Uvidíme, třeba někdo přijde, že bych si možná něco i dal k jídlu. Uh-huh. And this comes with rice, or? Yeah. The curry comes with rice. Yeah, of course. Uh-huh. Máme objednáno nějaký beef curry, tak uvidíme. Moje první dovolená na Zélandu, tak se rozšoupneme. No to je hnus. Tady není pivo. A stojí to $7, jo. Za stovku. To není špatný, ne? Tady možka do trojky. Mhm. Ale to je dobrý. Indický placky zase. Česnek. Kafel, to je dobrý. To umě. Takže mám radši japonskou, ta je taková suchá, ale to curry teda, to je bomba. Močí. Je to strašně chutné. Je to drahý, ale já jsem se na to naučil, tyjo, občas. Když vidím, že to někde mají, tak si to musím koupit. Dneska budem potřebovat energii. Jinak nechápu si tady na tom hostelu. Samý místní, Maorky. Takovýhle. Oni pravděpodobně, jak teďka nemají turisty, tak pronajímají ty pokoje celý, že jo. Za pár dolarů asi místním. Ale mango. Čo, to je tak dobrý. Ještě máme čas. Já jsem stával zase brzo. Oni odevírají až v 9. Zas na bezďáka. Jako klasicky. Dneska budem potřebovat cukru.
So, it was very nice to meet you. When I will go to North Ireland, I definitely can visit you. Tak jdeme na to. Prdelka. A je moje. Mám tam plnou nádrž. No jo, tak jak už to asi všichni poznali, tak je to Honda CRF450L. Příští půl rok žeru suchý chleba. Co to, že já vůbec nevím, kam mám jet. To je úplně nejlepší. Asi myslím, že tady. No kdo dal ten klaxon tadyhle k blinkrům, to nepochopím. Tady máme doprava prej, na Te Avamatu. Tam bude ta první zastávka, tady. Tam natankujeme, asi si dáme pauzu. A pravděpodobně jsem zase podcenil oblečení. Mrzne mě prdel. No, to jsem zase podcenil expedici. Ujel jsem 30 km, jsem zmrzlý jak hovno. Prdel už mě bolí. No to jsem zvědavý. A to máme 95% před sebou. To je výborný. A tady na Krováku rovně. Směrem na Kikihy. V Kikihy to vemem doleva. A pojedem tou naší cestou, co mám sepsáno, no. Kikihy doleva. A to je ten 400, furt to brzdí motorem, chvilku to nemůže jet. Nádherný šutry tadyhle, to jo. Taupo. Tam jedem. Jedem na Taupo. Fuj, tady to smrdí hovnama. Co tam děláte zas? Safra, to je samý farmář na tom Zélandu. Sama močůvka. Koukneme si, jedem dobře. Jedem dobře na Taupo. Jedeme správně na Taupo, ale před Taupem uhneme doprava. Co tam bude za město? Před Taupem doprava, tak si to hlídej. Nějaká přehrada tady. Lake Waitapa, jo. A konečně zatáčky nějaký. Ježiš, to je hračka tohleto. Ale mám tam vepředu drapák, jo, tak bacha, to nikdy neuštije. A dopraví. Pěkně to jede. Líbí se mě to. Někde za
10 km bych měl odbočit doprava. Takže si to tak nějak budeme hlídat, no. Jsou taky hezký cestičky tadyhle všude doleva doprava. Zima, zima, šéfe, zima. Hello. How's it going? Good, thank you. Jsem si vzal sluchátka, protože ten vítr, ty půjdu poslouchat celou cestu, to je strašný. Zase jako ve Vietnamu. Máme natankováno, tady teďka doprava. A máme před sebou 400 km ještě, no. Tak jedem. Takže máme tady další zastávku, Turangi. Řekl bych někde úplně přesně vyprostřed severního ostrova. A jako necestuje se na tom až tak špatně. Jako neřekl bych, že to je pohodlný, to rozhodně ne. Ale že by se to nedalo, to asi taky úplně říct nejde. Je to něco mezi, no. Je to prostě dual sport bike. Začínám být docela utahanej. Máme před sebou ještě 300 km, tyjo. To bude dlouhý den. Ale teďka na tom 90-kilometrovém přejezdu jsem projel jenom 4 litry, což je půlka nádrže, takže dejme tomu, že na plnou nádrž by se dalo ujet asi 180 kilometrů. Což je docela v pohodě. Ta motorka dost chcípe. Já jsem o tom čet. Musíme se na to podívat. Oni říkají, že když se tam dá ta jednotka a předělá se ta mapa, že to je lepší. Ale stačí malé linko, aby se ta motorka podtočila a hnedka to chcípne. Zajímavý. Tak jedem. Škoda, že je tam zataží, no. Tam jsou zrovna ty dvě velké sopky. Tam jak je ten sníh. Škoda, že nejsou vidět. Že tam drží mraky. A jedem pryč, než nás tam to dožene. A vybil se mě iPod.
Takže teď zase budeme poslouchat zvuk motorky nějakou dobu. To se tady musím zastavit. Já jsem ale zmrzlý jak hovno, tyjo. A nemám tam drapák vzadu. Ty, já nemám úplně na to, abych tady plácel benzín, ale tohle je nádherný, tyjo. Tohle je národní park. Překrásný. To se dá jet až buchy kam a je to má jet, tyjo, dovolený. Aha, tak tady ne. Tohle je. Aj, cíplo to. Martin mě psal, já jsem mu posílal fotku, že tady je 7 stupňů, tyjo, to se nedivím, no. Že mě je taková zima. Tak jedem, no. Ještě, ty vole, 3 hodiny přede mnou. Ty, ale na ten offroad se těším. Ale takhle bych se hnedka zahřál. Ne jak sedět na té silnici tam. Tyjo. To by bylo úplně o něčem jiným. Ale je to takový tvrdý, mně přijde ten podvozek strašně. Mám muset změkčit nějak, naklikat něco asi. Takhle mi to přijde, že to je dost tvrdý. Tak jedem. Ježišmarja, konečně normální benzínka. Kolik? 2,5 litru. Tak to jde. To není zase tak hrozný. Tak já jsem stavil před chvilkou a radši zastavíme na každý benzínce. Oh, ježiš, to je zima. To je zima, ty vole. Máme to ještě 160 km přes 2 hodiny cesty, to je furkčí a strašný, tyjo. Byl zas nápad přejet to, tyjo, za jedno odpoledne.
20 minut chčije, 20 minut svítí sluníčko. Teplo už tyjo, 4 hodiny to. Strašný. A už je to lepší teda, byla strašná zima v tom parku. Tam jsem fakt jako mrznul. Tadyhle už je to trošku lepší. A ten vítr hlavně, jak je studený, tak pocitově je to úplně něco jinačího. Bolí mě prdel strašně. A záda mě bolej docela. Ale to zmáknem. Už je to kousek. No, kousek, no, ještě to je tak 130 km, no, ale to už je kousek. Ve Wellingtonu přespím asi u Zdendy, jestli mě poslala tu adresu, já jsem mu psal, že bych se u něj na chvilku natáhl a ráno vlastně hnedka chtí ten trajekt. Tam se taky vyspím, protože ten jde asi 4 hodiny. Takže bude čas. A tady doprava na Wellington. Už tady? Ne, tamhle. Zvrzlý jak hovno, ty vole. Vůbec nic necítím. Vůbec. Tak co, jedeš? Ty vole, jeden tamhle, co uve, hoši. Druhej tam jeden. To jsou idioti. No to je strašný. Červená. Zima, já bych potřeboval saunu, pěkně 102 stupňů, prohřát to. Vůbec nevím, kam mám jet, asi furt rovně. Už 500 km je do rovně. Pěkně to skáče na tom budíku, už tam jsou 3600, jo. Ráno to mělo 3200. To je jak jde krásně ta převodovka, ale to tam jde kopat, tyjo, jak kdybych tam měl rekluse pomalu. Krásně plynule, to vůbec necukne. Jak automat, tyjo. To má kope. Hele, Honda. Taky tam mají. Mají taky CRF450L. Prdelku.
Vehicles check-in. Motorbikes. Hello. I don't have any Corfin. Skliba. Skliba. And have you got your photo ID? Yeah, I have. Thank you. You can pop that away as well. Okay. And if you just look around the corner there, you'll see just around the corner there's a bike rider shelter. Just park in that bike rider shelter. Okay. Thank you. And they will care of my bike? Yeah, so we'll come over, I'll come over and grab you when the ship's ready for you to go on board. Okay, okay. Thank you very much. Have a good day. Bye bye. Tak jedem se nalodit. Tak jedeme dál, jsme na jižním ostrově. No, jsem docela utahanej. Spal jsem asi jenom 5 hodin, ale naprostý luxus. Zdenda mě ubytoval a já jsem myslel, že budu mít jenom nocleh a ne 5-hvězdičkový hotel. On mě tam udělal k večeři hamburger, říkal, skoč si do sprchy,
Já zajdu pro pivko, dáme pivko, říkám, ty jsi blázen, ty vole. Ale bylo to super, protože já jsem celý den jet jenom nějaký splašky z benzínky. Nebyl čas vůbec se někde zastavit na pořádný jídlo. Fakt jsem včera drtil a strašný vítr. Byl tady ten studený vítr, i od jihu, myslím. A to bylo fakt peklo, tyjo. Sakra, tak na tohle se těším. Podívejte se na to. To jsou srázy, tyjo. Tam by to šlo. Svážnice pěkně. No, jen to obujem na pořádný drapáky a půjdem na to. Na co vozej GS, ty vole, na vleku. Na tom GSu, ty vole, tady v obědu zajel jen čtyřikrát dokola. Za dva víkendy. Takže Bladenham, tečka. A jedeme na Christchurch. Kudy. Musíme najít nějakou ceduli zase. Ono se tady není moc zase kde ztratit. A koukejte, Christchurch, rovně, tak jedem rovně. Tam přes ty kopce nahoru, tam budou krásně vidět ty hory po pravé straně pak. Si myslím, že jsou furt zasněžený. Tyjo, ale jak ta převodovka šlape, tak to je fakt masakr. Jak to tam jde sypat? Krásně, lehce, přesně. To je hustý. Je tam teda falešnej neutrál mezi 4 a 5, se mě jednou podařilo. Ale to jsem fakt jako blbě o to zavadil. Ale oproti KTMce teda, když si vemu, že tahle převodovka je vlastně nová, že to dělali přesně na tuhle motorku, protože standardně máte 5 kvalt na X-ku. A tohle je vlastně 6 kvalt a kvůli tomu oni roztáhli ten rám, aby to tam narvali, tu převodovku. Ten rám je dole širší trošku. Zajímavý, ale to si pak o té motorce povíme víc věcech. Konečně zatáčky! A nezapomínej na to, že máš drapák vepředu, jo? Uskakuje, je to cítit. Nemůžu ho přes tu hranu. Ale jede krásně, krásně. Ta motorka. To se vodí, tyjo.
To je nádherný, co? Tohle je fakt jedna asi z mála zemí, kde něco takového můžete vidět. Takovýhle holí zelený kopečky. Jak z Hobita. Tamhle jsou! Krásný zasněžený kopečky. A pojedeme kolem nich, protože tamhle se to takhle bude stáčet. Tamhle je moře po levé straně, vlastně to pojedeme celou dobu podél moře. Dneska. Běž. Co jsem tady zahlíd. Jdem se na to podívat. Oh. Ten zadek louže jak svině. To mám nějak ze skutru pneumatiku tam vzadu teďka, nebo nevím, co mě to tam dali. No tak to je jiná, dámy a pánové. By se dalo dojet až tam na kraj. Ale mě se tady nechce brodit. No to je fakt kluský. Tadyhle to si ještě užijem. Dneska to jenom převážíme, ale tohle si tady hodně užijem. Tyjo, a jde to pěkně, jde to pěkně. Tyjo, ta prdel jde strašně bokem, to vůbec nedrží. Tady to jde taky. Tak taková menší enduro vložka. Se bude zlobit. To je pohled, dámy a pánové. Prosím, kochejte se. Tyrkysový moře, černá pláž, hory se sněhem. Ty vole, škoda, že nemám drapák, no, tenhle ten slik mě z toho nevyhrabe tady, už se projel po pláži jinak. Aha, tak už jsem se zahrabal. Já nemůžu dělat pičoviny, já nemám benzín. A ještě, že není těžká.
hodně zima. Tady je zase zima jako svině. To nejhorší člověk profoukne prostě, no. Letadlo. To je nádhera, co? Tak pokračujem. Tamhle vzadu je Kajkoura. Tak půl hodiny cesty tam dotankuju. Dám si tam asi nějaký oběd, protože už je po 12. A pak ještě do Krajstu, ještě asi 3 hodiny, no. Si myslím, že dorazím tak ve 4:45. Což bude úplně akorát. Ale no tak, zase ten čtyřtak, tyjo. Když se to potočí, tak to hned chcípne. On na mě hází šutry! To řeknu tatínkovi, ten ti ukáže. A co pak, po šetolině ti to tolik nejde, viď? Tiguan. Zahřej vám pneumatiku po Česku. Kajkoura. Ty vole, ten to má naleštěný. Děda. To je jak nový. 5 litrů. To je dobrý. Čekal, že bude horší. Mám hlad. Musíme si dát něco k jídlu. Tamhle naproti mají rybíšku, tak si skočíme dát rybíšku. Nějakou.
ale už furt ty žeru, ty toasty z benzínky už třetí den, ty už mě z toho blbě. No jo, no, jsem línej si nikam zajít. Musím někde stavit. Jsem furt hnal, ale dnes teďka mám čas vlastně relativně. Včera to nešlo. Dneska je nějaký stras Amerik tady, protože jak můžete vidět, nalevo, napravo, všude samý Ameriky. Ty vole. No to jsou ty americký blinkry zatemněný, já jsem vůbec neviděl, že bliká. Asi tudy. Dali jsme si rybičku, což nebylo moc zdravý. Ale furt lepší než ty benzínkový cajrejty. Tak jedem a krajstorč. Jsme dorazili, bylo to teda náročný. A rozhodně to stálo za to. Jsem si to hlavně neměl vůbec čas naplánovat ten trip. Protože vlastně ve středu jsem se to dozvěděl, že mě to nechají, tu motorku. Já jsem mi totiž smlouval celou dobu na ceně. A nakonec to teda bylo za 11 000 dolarů. Tak přepočtu nějakých 165 000. Je to teda 2019 a bylo to jako předváděčka, jako demo. A mělo to na je to 3200 km. Oni za to původně chtěli 12,5 a dostal jsem je na 11, no. Takže jako přímo Hondu. Já jsem právě slíbil, že udělám video, kde je právě zmíním něco jako marketing nebo něco takového. On to stejně asi nikdo neuvidí. Takže tohle video vyjde pravděpodobně ještě jednou v angličtině. Tak abyste se nedivili, že začínám dělat anglický videa. Nicméně, teď to teprve začne. Takže určitě tam nahojte palec, až se líbilo video a vidíme se u toho příštího. Čávec!